teďka kladou důraz Ketaj na takovéto používání kola pro každodenní potřebu, dojíždění do práce, z práce, na nákupy, takže pro tyhle lidi je koncipovaný tenhle cyklopočítač, proto je tam stálý čas, stálá teplota. Cyklopočítač má posvícený displeje, zase jedete ráno v noci, abyste se mohli na ten displej podívat. Další funkce související s tím je, že ten stříbrný čudlík se zapíná, vypíná měření, pokud to mačkáte okolo něj, tak jenom se přepínáte mezi funkcemi a pokud je samozřejmě už tam nastavené autostart stop, tak je to klasika, normální. Potom další bezdrátové měření je kódované. Ten signál je kódovaný, zase je tam takovýhle maličký snímač. Je možnost zakoupit druhý ten snímač samostatně. Následně na něj kontaktovat, když budete potřebovat nějaký díly nebo co. Informace samozřejmě. Neposílat to k nám, ani rovnou si máme s tím dohodu, že veškeré musíte tady mít minimálně 2 kun dorazů vzdálenost. Nemusí to zavést úplně dohromady, ale musíte mít 2 kun dorazů. Ten doraz je zhruba 2,5 cm a když máte limitaci 100, se zdvihne, tak to musíte stopovat. Takže tady u této limitace, která je 80,